Jen tudy, paní kněžno. Davide, zapomněl jsem, zatáhni ruční brzdu. Na mě se můžeš spolehnout. To měli bychom víc bezkyde. Ale proč to je závod? Podle starého korejského učení Taekwondo mým takový předmět je rozbíjet holou rukou. Ale podle mě je zavora nalomena, bo jsem jasně slyšel, jak to křuplo. To kurva? Jak kurva? Stavte víci! Jo, a teď máte malé chůjky. A vaše matky taky. Mezinárodní skandál. Jdu první.